Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdom 2 Crowns a DLC Northlands. Tady pozbíráme všechny peníze, které tady jsou. My půjdeme na levo. A... budeme útočit? My si budeme útočit. Ještě se rozšířit, jestli to půjde teda. Já bych chtěl, budete lepší být blíž, že jo? Protože můžete vyrazit dřív. Když dřív vyrazíte, tak tam dřív dojdete. A když tam dřív dojdete, tak je menší šance, že na vás vlítne nějaká vlna, že jo? Ne, to nechci. Ježíš Maria, tady se mi plete kůň. Ty kobylo. Kobyla se mi tady plete. Ježíš, to je naspeedovaný pes. Tady můžeme taky postavit hradbu, zeď. Je to už určitě dostavili, že jo? No samozřejmě. Ježíš, oni jsou tak pomalý ty čičiny teďka. Jdete, nažerte se. Tak, dobrá, to je tady. Všichni mají štíty? A myslím, že jo, protože dva jsou tam přebytečný. Ježíš, ono už se stmívá. To jsem nějak nedomyslel, nedochytal, nedořešil. Tak dělejte. Možná je to nějaký mlžný opar. možná jenom nějaká mlha padla. A, jinak je to dobrý. Tak jo, ježíš, oni budou mít zase peněz. To já nechci, to já to nechci snad ani vidět, kolik oni budou mít peněz. A je, už jdou. Už jdou. To dostavíme. Ten druhou břízkovou hradbu ne, ale tohle aspoň tohle, musíme se spolehnout na shield wall. Teda, máme tady berserkra, máme tady, je tam jeden, vidím tam nějakou tu hučku. Nebo je to on? To není on, možná to je on. To byly možná moje čičiny, a tady teprve jdou. A, dva jsou hlavně, takže to je, oni to taky jako těsně, natěsno jdou. Taky jako, tady nejsou připravený. To já radši, když jsou všichni připravený a nemusíme, ježišmarja, co to mají, to jsou ta helma, a ok. Vytlačte je a berserk si se o ně postarají. Ty vole, to je masakr. To je hrozný masakr. Dobrá, tady jsme to zvládli. Easy peasy. Lemon squeezy. Tak. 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 To už tam je další. Tak. Dobrá. Ty jsi mě vyděsil, losobe. Jsem myslel, že tam běží démon. A mažem zpátky. Napravo. To očíhnout. Očíhnem to tam. Jak na tom jsme? Jestli mě náhodou nezmasakrovali. Ty vole, nezmasakrovali, co to je tady, ty jo? Hoši, já nemám peníze, teda mám peníze, já právě mám peníze, nemám místo na ty peníze, protože mám peníze. Jdeme. Možná můžeme postavit i zeď věž tady. Abychom měli opravdu předsunuto. To není pes, to je motorová myš, jo. A ten na ten skalní se vykašleme. No a teď mi teda vysvětlete. Co je tohle? Co je tohle? Nějaký bonus ještě? Nebo další mount? Nebo... To musí být mount nějaký, ne? Všechno jsme odemkli. Tady jsme... Tady jsou lučišníci. Že jo, vlastně. Okay. To je mount. To je hermit. A to nevím, co je. Okay. Není to možná to, co nám chybí na upgrade? Tady bylo jakože nám chybí dřevo, tady jakože nám chybí něco. Okay. Je tady ještě něco, co můžeme odemknout teda? Jo, tady! Je to ten jelen zase klasický, že jo? Za jeden z drahokam. Chci ho odemknout. A jo, proč ne, ať to mám všechno. No teda, Rudolf, počkejte, nový. Ne, to bude úplně to stejné, jako to bývalo, že jo? My si necháme čičiny. Mě baví čičiny, dobrý, necháme si je. Tohle ještě upgradeujeme. Tak, dík.
Tak, a jdeme doleva. Jste pomalí. Jak vy jste rychlí, tak vy jste občas pomalí. Tak. Jo, no tady jsme, ježiš, tady je to rozšířený, ok. Takže co, tak pojďme postavit tady tuhle tu zeď. Pojďme postavit tady ten barák. Dělejte, stavte to zeď, sakra, stavte tu zeď, ne, hoši. To není žádná sranda za chvilku na nás zautočí zase. Musíme udělat aspoň tu první břízovou. Zeď z břízy, tak, a je to. Jo, a věž tu je dokonce, no výborně. Jsme teda utratili pořádné finance, ale ještě bych neutočil, ještě bych se rozšířil o jedno políčko. Já mám za to, že by se to ještě hodilo. A ještě jako jedno pro jistotu, ono to bude trvat dlouho, ten pitomej portál trvá strašně dlouho zničit. Na molu. Tak. Tak. Čekáme, obráníme. Tady berserker jeden. Kde je druhej? Dva jsou. Připravte se k boji, palte, vystřelte dva jsou. Útok, shield wall, dopředu. Jo, dobře. Tak. To je zabezpečeno, takže jdeme vpřed. Ukácet a tady už to můžeme postavit, ta tráva tam je rozšířená, takže nám nezmizí, to je taky amatérská chyba, kterou jsem párkrát udělal, že jo, v předešlých sériích. Postavit zeď ještě než byla tráva rozšířená. Tak. Den 40. To je nádherný, ale. Den 40. Jdeme na tom. No počkejte, ještě dál, stavíme dál, tohle není všechno. Ježišmarja. No rozhodně není všechno. No a příští teda bychom zautočili, je to možný, nebo ještě jeden? To zautočíme už, hnedka od rána. Všechno to vykácíme tady. Postavíme další úroveň. A samozřejmě i tady, ale ježišmarja. No ježišmarja, jsme tady zapomněli úplně. No hele, nepřibližujte se moc k tomu portálu, jako. Tak a my se teleportujeme těsně vedle toho druhého portálu, to hodíme, ne? Zaparkujeme. Je tady. Tady postavíme druhý portál. A máme takovou přestupní stanici. Přestupní stanice. Jo, a já bych mohl naverbovat další lidičky třeba. Ježíš, tady je lidiček. Jedna, dva. Hele!
Tohle není upgradeovaný. Zrada. Tohle je upgradeovaný. Dobrá. Tady by to chtělo nějaké berserkry do foroty naházet. Hele, vy mi vysypte, co máte, protože vy máte, já vím, že máte. Máte, tak dáte. A okamžitě, Ježíš Maria. Teď už zase, no akorát. Akorát to vyšlo, máte jediný štěstí normálně, že mi to tak hezky vyšlo. Tak, tady je další farma, ne vlastně, no tam pro vás už já už nemůžu sbírat dál peníze. No, vy jste mi to tady nechali, co? Aby to přepadávalo do vody, no, no ježišmarja, z těhle budou padat peníze teďka. Musíme udělat místo trochu. Možná trochu víc místa to chtělo. To asi nepůjde. Tohle mě nebaví. Epitomá hra. Tady je. Hážeme penízky. Počkej, já půjdu. Já to vyhodím před bankou asi. Možná, co? Můžu ještě farmáře dalšího třeba naverbovat. Jednoho. Tebe. A když to vyhodím před bankou, tak oni mi to seberou tyhle lidi, co tady teďka chodějí. Takže já bych potřeboval, aby vyšel bankéř. Že ten bankéř, já nevím, co on. Ale víte co, já na to, no děkuju, já na to dlabu, jedem, útok, dneska útočíme, dneska je ten den, dneska je ten pravý den útoku, ježiš, oni mi to zbourali, no tak to chce protiútok, ale, no vidíte to? Jednou tady nejsem a oni mi to zbourají. Pojďte tohle upgradeovat třeba. Dobrá. Pojďte tady postavit ještě věž. To bude vtipná. No ježišmarja, aby z toho upgradeu to bude trvat strašně dlouho, já nevím, kde si nejít na první teďka na ostrov, abych si koupil ten upgrade, protože já mám jenom jeden drahokam, ale to je taky problém. Ostatně já přemýšlím pak taky nad tím, kam se vrátit v momentě, jak bude zima, že jo? Jestli jet na první nebo na druhý ostrov. První ostrov by dával smysl z hlediska upgradeů. Protože, nebo věcí, které potřebuji odemknout, jo. To by dávalo smysl, protože tam je spousta věcí, které já potřebuji odemknout a to je jasný. Nazbírám na třetím nějaký drahokamy, odvezem to a je to. Ježiš, teď nevím, když to dám všechno do té krabice, tak mi zůstanou ty drahokamy, že jo, když budu cestovat z ostrova na ostrov. Je to tak, ne? No, ale když se vrátím na druhý ostrov, tak to pro mě bude snazší v tom ohledu, že tady mám obrovské množství peněz z obranu už a celkově jsem tady víc jako zajištěný, zabezpečený. Teď otázka, jestli má smysl jet ze třetího na druhý a pak na první, a nebo rovnou na první a pak zase zpátky, jestli nebude třetí dokončený, což si myslím, že možná ani nebude. Jo, a teďka zase svý proma i jet z druhého teďka na první, protože si koupím ten upgrade, udělám molo, že, protože porazím tohle, a pak můžu jet na třetí. A to už je vlna. To už je vlna, už mě porazili. Oh fuck no.
Ten to tam statečně brání, ale já mu nemůžu dát peníze, protože... Nechci být blízko. Ale jo, dobrý. Ty vole, fakt jsme porazili. Ty král. Počkej, já rychle... Rychle střelby tě ještě... Protože ten to molo, no, ten maják se staví automaticky sám. A ta vlna samozřejmě přijde zprava. Jestli přijde nějaká... Dobrá, tady nebudeme stavit portál, to je asi zbytečné. Teďka musíme sem, ale nevím, jestli pojedu úplně napravo. Protože potřebuju, a nepotřebuju. Ale udělám to jen tak pro pořádek toho rytíře. No, jako nepotřebuju, ale děláme to. No, vás jsem minule vlastně vybral. Což čekáš, už útočej? Už se zdá, že útočí chuligáni na nás tady. Vy budete mít hodně peněz, to už je moc asi. Ano. Ty vole, to zmasakrovali s tím berserkrem tady dobře. No dobrá, tak my jsme tady hotoví. Ježišmarja, no tak teďka, ale já potřebuji přemýšlet, co uděláme teda. Jestli teda pojedeme zpátky na první, abych odemkl ten... To by jako relativně dávalo smysl. Počkejte, já se ještě podívám teda v rychlosti. Google. Rádce můj. Kingdom. Two crowns. Kingdom, two crowns. Winter, Seasons, Kingdom, Kingdom Two Crowns, první zima, začíná 49. den. No. A tedy, my máme co? Zpátky do hry. My máme, to je 42. den? Je to ono? Asi jo. 50 minus 10 plus 2. A to je co? 49. den. Tak to jsme skoro v zimě. To já nemůžu jet na třetí ostrov teďka. Ne, ne, ne. To je jeden, jeden pomalu. To bych musel být rychlejší. Ono to určitě půjde. První, druhý, třetí, první zima. Tyhle, jde to? Na třetí ostrov hnedka přežít první. Přežít první zimu na třetím ostrově, když ho rozšiřujete nebo teprve zakládáte, je nesmysl, mi přijde. Takže lepší... s tím jedním drahokamem, který stále možná mám někde, nevím, je tam někde, nebo jsem ho... Měl by tam být, ne? What? Já měl dva přece. Tak tohle je hodně blbý. Ojojoj, tohle je hodně blbý, protože já myslím, že mám drahokam. A když bych měl drahokam, tak bych jel na první ostrov, odemkl lučišníky, měl lepší bonus za ně a mohli třeba vylepšit to tam přes zimu a jet zpátky pak na třetí, a jet na třetí ostrov. Teďka, když nemám drahokam, tak jsem pěkně v loji. Ty vole, že já kupoval toho debilního jelena, já myslím, že mám dva, já měl asi jenom jeden. Počkej, není tady ještě jeden, jedna truhla, nezapomněl jsem jednu truhlu ještě. Uděláme tady místo. Please. Počkej, nažerte se. To je zásadní teďka. Blbej jele, nevrať mi drahokam. Ale není. Není. Já jsem je všechny vzal a koupil blbosti. Rozfrcal jsem peníze. Hnedka po vejplatě. A teď musím žrát rohlíky. No, víš to, jsi debil. Tak jo. No nic, no. Tak ty kráso. Tak teď máme možnosti, hele. Přečkat zimu tady, jet zpátky, protože i tak tam můžeme udělat na první ostrov, myslím. Protože i tak tam můžeme udělat práci. A nebo...
Já bych jel zpátky. Furt mi to přijde, je lepší jít zpátky asi na první ostrov. Jako takhle, na třetí nepřipadá v úvahu, si myslím teďka. Dává smysl jít zpátky na první ostrov. Jo, dává, protože musím zničit. Molo, jasně, molo udělat. Jo, ok, jedem na první ostrov. Počkej, dáme sem peníze ještě nějaký do banky, tady máme. Jo. Na třetí ostrov nemá smysl jet, za chvilku je zima, je to nesmysl, že jo, tam akorát cípneme. Půjdeme teda na ostrov první, protože tam jsme neměli ten první počáteční upgrade, díky kterému teda budeme moct vyupgradeovat zdi, vyupgradeovat sídlo, koupit rytíře, zautočit na molo, respektive na ten portál na molu. A víš, já je rovnou přivolám asi. A to by nám mohlo vystačit a pak pojedeme z prvního ostrova rovnou na třetí ostrov. Z třetího ostrova bychom se teoreticky mohli vrátit zase na první asi. Abychom koupili ten konečně ten upgrade. Nevím. Čičiny nechtějí jít. Já ještě ale naverbuju teda další lučišníky tady. Z těch, protože teď odebereme vlastně velkou část těch vojáků z těch hradeb a to není dobrý. Tady dáme ještě toho tebe. Tak. Ten hermit jako půjde nebo nepůjde, nebo co s tím jako je? Já ho vezmu pro jistotu, nebo... A teď nemám peníze. A jako nemusím mít tolik peněz sebou na ten první ostrov, tam máme dost. Asi našetří, no. Začíní něco málo. Jo, on vlastně půjde, až já tam naskočím, jasně, on půjde, až já naskočím, okej. Okay. Počkej, ty jdou taky se mnou? Nebo ty si běží pro ten lektvar? Jeden jde se mnou a běží tři. To, hele, to se na mě nezlobte, to musíte taky opravit v té hře, jako. To musíte v té hře taky opravit, protože... A co pejsek? Co pejsek? Tak, třetí ostrov. No jasně, tam je nějaký trpajzlík dole, kladivo, další nějaký mount a stavař. Lepší zdi. Na to dlabeme teďka a my jedeme zpátky. Jo, tady jsem budem klub všechno, to je super. Mohl jsem mít lučišníka, ale mám jelena debilního. OK, jdeme zpátky na první ostrov, protože zima. A protože upgradey věcí a zdí a všeho, tak rovnou se do toho pojďme pustit. Ty vnější zdi musíme opravit. Kde jsou všichni? Ty jsou mrtví, Dave. Vypadá to tak, že jsou všichni mrtví, Dave. Vystačí nám peníze na to? Ten bankéř mě tady trošku sejří s tím, jak nevylejzá v podstatě. S tím, jak v podstatě nevylejzá. Tak. No vidíte to, já myslel, že já mám drahokam ještě jeden ušetřený, ale teď vylezl, naval prachy. Dobrý, stavaře musíme, je jich tady nedostatek, jeden, dva, a nějaký lučišníky, abychom nalovili ještě co nejvíc věcí, zatímco to půjde. Tak dobrá, stavte. Farmu tady máme docela solidní, to je fajn. Tady jsme velmi rozšíření, to je hezký. Tady už je to opravený, nebo aspoň na tuhle stůl, tak to ještě upgradeneme.
Paráda, hermita máme, super. Štíty dáme taky dva, aby se neřeklo tady. Dobrá, těch stavařů bude chtít víc, protože máme spoustu věcí na stavbu. A taky ono je člověk používá na ty berserky, že jo, takže to je další. Potřeba. S nima. Už nestíneme tady. Kde mám tu sochu na to vyslání na Shield Wall? Tady není ta socha. No proto. Dobrá, zleva jdou pejsku, zprava nikdo nejde, že štěká na levo jenom. Asi dobrý. Já budu věřit Vořechovi. Svěříme naši obranu generálu Vořechovi. Generál Vořech se hlásí do služby. A uvidíme, s čím přijde, s jakým plánem. A tady nás samozřejmě porazili, že? Ne, dobrý, ubránili jsme se. Oni tam běží zpátky. Jo, my jsme to nedostavili, ok. Hoši? Já si myslím, že tohle není úplně ideální stav. Fakt ne. Ok. Tohle ještě bude zajímavý, protože útoky jsou silný jako minule, ale zdi jsou slabý. Dobrý, hele, jak už se stahovali, to je super. To je fakt dobrý, se mi líbí, jak se stahujou. Jsou tady nějaký zaseklý hošani. Dobrá, tohle. A pak i tady upgrade. Cool. Jo, dobrá, tak jo, tak máme co dělat, než přijde zima. Ale z tohohle videa je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Two Crowns, DLC Deadlands, Northlands, mi to tam furt leze, jo. A my se uvidíme jako vždy zase někdy příště. Tak čau.